Čau, se dělá s tom dalším videem, mám teď další Team Build Battle. Aj, teď jsem Dolky, no. Ahoj. A no, dáme si do toho zase, tady Dolky jsme kouká na řeď. Jo, no já tě tam zavezu teda. Aj, to počkej, jedem tady na koníčkovi. Jo, počkej, to můžu jenom já, ne? Jo, ty to můžeš jenom. Jedem. Jsme tu? Jo, dobrý. Co bude? Jsme tu vůbec, nebo ne? Jo. Egypt, jo, jsme tu. Egypt. Aha. Mm-hmm. Aha. Tak to bych chtěl možná jakože nějakou pyramidu. Pyramidu? Nevím. No, nebo nějakou tu, jak se to jmenuje, swinga. No. Takový ten lev. Nebo tygr, nebo co to je. Hej, počkej, tak já udělám tady malou pyramidu. Zkus změnit pak ještě na písek tu, jakoby podlahu, jo, tak... já to nemůžu, takže... Jo, okej, tak já to změním, žádám písek. Dám tu deadbush, no to dám deadbush je potom nějaké. Musím jít takhle. Jo, to jde dávat i na tohle, dobrý. Ha, počkej, já udělám tady malinkatou pyramidu, malinkatou, opravdu říkám malinkatou. No. Nebo je to žádný megalomanské dílo jako většinou, pro, co se u mě dělá. takhle, čekaj, raz, dva, tři, čtyři. Jaké máš potom konkrétní plány s tím? Uděláme nějakého toho panovníka, jsme ne faraon. 4, 5, 6, 7. Ještě jedno, jo. No, že bychom pak mohli udělat jakobyže předtím takovou jakože pasáž, nebo je pasáž. Hej, tady uděláme vstup. Počkej. Mm-hmm. Tady bude vstup. Takhle a uděláme nějakou jakože cestičku takhle tady nějakou a... Jo. Kolem toho třeba palmy nějaký, nebo já nevím. No, to by mohlo, to není bad idea, to určitě ano. Tak těžký to není, jo. Jo, to není, no. Ale z čeho tu cestu, že? No. Toť otázka. No, já bych to možná švihl z toho, třeba nějakého, čekaj, já se kouknu. Co třeba... se podívej, no, já nevím, vůbec nevím. Co třeba tohle, z toho podzolu. No. Tak. To zkus nějak. Vypadá to divně. Nastajluj to. Jako jestli se to úplně hodí tady, jako do pouště nějaký podzol. No, jako... Co jiného tam chceš dát, popravdě? No, teď pravda, no, jako to nevím, co jiného tam dá, ale tak jako... Endstone. No, že by až tak. Že by? Já nevím. Že by, jo, to myslím, že bude dobrý, když takhle tu cestu uděláme jakoby z toho. Jenom z tohohle a pak uděláme kolem toho Endstone. Bude to zajímavý. No to každopádně, aspoň něco, když už nic teda, dobře, tak takhle, hej, uděláme nějaký trůn tady, jakože malej, tam má, ne? Trůn, oni tam měli jako ten, ne, jak se to jmenuje, hrobku, no. No jo, pravda, jak uděláme hrobku, počkej, uděláme mumy. Tak tím pádem uděláme takovouhle hrobku. Jo, a na to dáme nějaké... Ještě půl bloky. Ať je to karpety, jakože... takhle. Buď, anebo jsem myslel ještě půl bloky, jako aby to bylo takhle. Jo. Takový ten sarkofág na tom. Jo, jasně. Hm, proč to nebudu, ty? Dobře, tohle se tam moc nehodí. No. Karpet, tak. Dobrý. Tak, dobrý. Aspoň takhle nějak. Tady dáme dva deadbushy. Tak. A no. Já sem dám ještě takhle torčky. Hop, aby jak to vypadalo. Takhle. Počkej, tady možná takhle to udělal tak. Dobrý. Takhle, jdeme rychle dělat. Já jdu zkusit postavit nějakou palmu, co ty na to? Jo, tak udělej, tady udělám nějakou menší takovou cestu a udělej prostě kolem dokolo nějaký jako ty palmy asi tam. Dobře, zkusíme to. Dobrý, takže uděláme takové jenom menší, nebo je to nic obřího. Já chci vedle právě tyhle cesty zkusit udělat takový ty, já nevím, takový ty, jak... Stojej prostě, taky ty, já nevím, jak to mám popsat. Vím, co myslíš, jasně. Taky ty ochránce, jak to většinou bylo v tom Egyptu. S těma jakoby, jak to mají takové ty háky v ruce, ne? No. Já vím, co myslíš. Pak jsem zvědavý, jak já to zrovna udělám, no to bude fakt úžasný. To třeba takhle nějak. To fakt asi nedopadne dobře. Ale tak jako, myslím si, že lepší než dát ten do oka, to musíš uznat, že jo, zase na to. V mém případě možná i tím drátem do oka by byl lepší. Jako podívej se, co to sakra je, jako.
Jo, dobrý, dobrý. Pohodě. Já bych to tak nechal, proč ne, že jo. Tak aspoň tam bude třeba sněhulák, že jo. Ne, tak... ale to je to. Co to je? Ale jo, proč ne, proč ne. Kom, jo, v pohodě, nech to tam. Já nevím. Já mám zase každou palmu jinou. Dobře, jak to upravím. To je jak vánoční stromeček. To je pravda, no, ale tak jak to chceš udělat, tady nejsou žádné. Já nevím, no. Ale já udělám aspoň nil tady. Nil! Ty vole, to jo no, to bychom mohli, hele, jako ale... jako pravda, že nil je decentně větší, jako úplně nechci to, ale... Dobře, zkusíme to ještě, kolik máme času, ještě dost celkem máme času. Dobrý. Ještě jakž tak času dost, takže tady uděláme takovou oázu, co ty na to, kolem toho nilu. No. A krokodýla uděláme krokodýla. To jsem zvědavý, jak ho chceš udělat. A tak to nech, jako tu loď. Ne loď, ježišmá. Uděláme krokodýla Dandyho. No, a já přemýšlím, to co dál, ty. Tak. Jo, co ještě jiný, abychom mohli udělat tu sfingu, ale já nevím jak. To je to, já taky ne, já už na to málo času. A zkusím ještě tady udělat jako trošku rozšířit tu cestu až úplně k tomu Nilu. Jakože, takhle nějakou zatáčku tady. Tak, minuta. Skrá, tak tady je to kašlu. Máme minutu, tak a... Chci dělat sfingu a nic, no. Jak se jmenuje ten lopuch? Ne, ten lopuch tam si dávat nebude. Lopuch. Lilpet, nebo tak nějak. Lilpet, no, tady to. Pet. Tak, jo, dobrý. Tam je, a sugarcane kolem, tam toho přece mají hodně, ne? Takových těch křovin, to je pravda, křovinářů. To je pravda, křovinořez na ně. Tam těch křovin mají hodně kolem, jako. Kde to je? Jo, ty to máš tak už. Vem si to od toho. Tak, dobrý. uděláme tady cedulky pro turisty. Nil. Ještě udělám teda nějakou, tak to už asi nestíháme, než žádnou tu palmu, jsem chtěl zkusit ještě tu palmu, jednu tady udělat, tak radši ne, no, ale dokážu. Radši ne, já jsem chtěl taky něco jako zkusit, ale dobře ne. Tak jo, dobrý, já myslím, že pohodě. To jako... na 10. místo. No, kaktusy, tam nevím, jestli jsou. Oni udělali... Oni postaví ten chrám z toho. Tak to je trapný. Přesně to tak. Není Egypt. To není Egypt. To je Minecraft. Je, to je naše. Dal jsem jim OK. Hej, tak jsem zvědavej. Tak je hrobka tam, ne, bez type. Legendary OMG. Jak tam jsou legendary? Oh, co je tady tak krev, jakože, proč tady má být jako krev? Jo, ta skůlka dobrá, ale tak nevím proč jako, no dobře, já mám se, pokud si žijte můj mobil. O! Co to je? Tak, co to je? Právě zajímavě. Lol, a i ta swinga! Oh my god. Hej, tak to je. Jaká kočka tady. Vyvalená. Čičinka. To je na slunci tady, ne? Co to je za efekt? To je z toho redstone, ne? Tam jakože asi OK, no. Jakože asi... King... Že OK. Tutankamun! Hele, tady někdo chtěl dělat swingu. A udělal, ale nedodělal pyramídu. Ježiš, ta swinga je jenom takový úsměvné, prostě, že yeah. Co jde? Tak, co to tady, jako, jakože přijítí na nějakém, co to je? Jako, co to je? Ne, to je poop. Asi jo, že se poop dáme, tak okay. Je, ty vole. Nevypadá špatně tady ta swinga. To ne, no, a víš, co jsem udělal předtím? Co? Já jsem omylem kliknul legendary v poslední vteřině. Ty jsi jim dal výsporu. Foj. To se dá dělat, no bohužel. Dobře, tak. Nedodělané, takže je pup. Super pup. A pojď se dovnitř. A víš, že má dick tam, viď? Prej, farao penis tam bylo. No jo. No jo, no. Jakože... Mimoň? Proč mimoň? Jakože pup. Nechápu, proč mimoň. Mě taky docela zajímalo. Co je tohle? Je tohle tady. Máva. To má být, what the fuck? No. No jako OK, no, jakože, no. Jako OK, no, no. Má jenom pup, co to moc nelíbí. Spíš vůbec teda. Dobře, ta klasická pyramida, všichni, jak jsme předpokládali, že jo? Labyrint, tak dáme OK, protože to je jenom pyramida. Jo, a protože to aspoň dal labyrint. Jo, oh! Nějaký pošiak pen, nebo co? Teď to má napsáno. Aha. Baroa.
Parová. Tak za toho cápka ti dám gut. Já za toho cápka OK. Ha? Desátý. To si děláš srandu, já to říkal, desátý místo. Já jsem to předpovídal, desátý místo. No jo, bohužel, ale měli jsme 72, 77 bodů jako. Že dost celkem, že? No ty 17, no tak to se dá dělat. No. To se dá dělat, no. No dobře, my to teda stříneme a ozbudeme se u další hry. No. Co bude tentokrát, je? Tentokrát ten Dragon? Tentokrát, je? Počkej, mi se to ještě neukázalo. Ah! Dragon. Dragon. Děláme Dragon Lore a VPčko z CSka. Aha, tak zkus to schválně. Věřím ti. Byl nějaké oranžovo, žluto, já už nevím přesně, jak to bylo. Černá možná, kašlám na to, jdem, to je normální Dragon. Já nevím, jakýho draka, tyjo, možná, jako, já nevím, jakýho draka. Počkej, třeba, Malfoje postavíme. Ne! Dobře. Jsem teď koukal na Harry Pottera. No, tak, uděláme teda nějaký draka, říkáš. Tak, tak jo, no. Ještě nedá se to náhodou spawnout, Ender Dragon asi ne, co? Asi ne. I když... Potom mě nepůjde, si myslím. Tak, uděláme tady takové, jakože mu nějaké pařáty. Jak koukám spawn eggy a asi nic, no. Tam, no, to se potom mě nedá takhle asi. Dobře. Má nějaký ocas asi, jo, že? Asi podle mě má ocas drak. Asi jo. Dobře, já to udělám, tak... počkej, jak to chceš ty jako udělat? Já jsem to myslel, či to jako takhle, a teď jsem chtěl jenom, abychom měli jednu jakoby vzadu. Tak udělej ocas, já tady prodloužím ještě. Dobře. Má nějaký úplně obří ocas, ne přece, já jsem draka neviděl 100 let, jo. Jako... No, jako já ho neviděl v životě vůbec, jako popravdě. To nevím, jak u vás, ale u nás tady jako drak nelétá, že jo? A víš, co jsme mohli? Postavit jako draka na pouštění, na tom, na provázku. Ale to je dobrý nápad. Počkej. Ne, tak ne, mě napadlo, že bys tam hodil jakože na provázku bysme mohli udělat ty prasata třeba jak lítá. Jo. Jenže oni nelítají sami, že jo. To no, je beta. Beta bysme mohli dát jako. A jde to přivázat na provázek? Já nevím. Víš, co uděláme, když ti nejde internet, tak na Chromu je takový ten dinosaur, tak uděláme něco podobného, akorát tam dáme křídla. Okej. Takhle jako, dobře, to se mu moc nepovedlo. Já nevím, jak dlouhý to chceš ještě, jako bych nemůžu říct. Mě jsi to připomněl právě, že se tak vypadalo, ale, no dobře, nevadí, to je jedno. A byla to taková hnusná kostka, nechci říkat, jako. No, vypadá to jak taková kočka divná. Taková zvláštní kočka, no. Počkej, tak. Takové kotě. Počkej, víš, co mu tady dáme? No. Ježišmarja. Dobře. Jo, dobře. To body navíc. Body navíc. Bože. Okay, no, dobře, udělám. No to... tak jako, drak musí taky nějak ze sebe vypouštět jako materiál, že jo? Dobře, tak uděláme takového postiženého draka, jo. To bude samozřejmě trošku vypadat divně, ale já udělám křídla teda. Ok, udělám křídla, už teď dělám hlavu. Já už máme jenom 3-4 minuty už jenom. To je v pohodě ještě, kolik tady vůbec je? 6 minut nebo 7? Já nevím, tady v tomhle tom to je... Myslím, že mám taky pocit, že 6, ale nejsem si jistý, no. Dobře. Tak, nějaké křídlo, ale asi si bude každé křídlo jiné, na každé straně bude asi jiné křídlo, no to už, co už teď, jo. Protože no. Jako pochybuji, že se mi povede udělat symetricky, jako... No tak to se dá dělat, že jo? Jasně, no. No tak já teď dělám pusu. Počkej, takhle. A neuděláme jak chrlí nějaký oheň? Tyjo, to vypadá jak nějaký ptakopisk, nebo co to? Ptakopisk pery? No. Dobře, takže kolor, vezmeme bílou, jakože zuby. Jo, jasně, zuby. Tom naházím. No, až mu je tam. Do prostředka mu tam hodím nějakou růžovou nebo fialovou, co on má vlastně má v té hubě, já se schválně podívám. Tohle je pěkné, tohle je dobré. Dragon Minecraft. Já bych chci vidět, jakou má hubu vevnitř. Jo no, on tam podle mě, to je fakt nevím, fakt si nespomenu. Popravdě tady to není. Tak dej him out, napíšte to. No, jakože jo, je tady drak, ale neukazuje se mi to, jak má vevnitř. Jo, koukám, fialová. Dobrý, magenta. Magenta, no to bude vypadat teda, ale tak jo, jako... Ježišmarja, ty oči!
Jo, tak to je klasické, že jo, to tam vždycky takhle musíš narvat tady ty oči s tou vlnou a batonkem. To by jinak ani nešlo, že jo. No, počkej, ale jak to udělat jako takhle? Já to počkám, já to ještě upravím, ho. Jak říkám, nebude to symetrické, bohužel ty křídla. No a co už neděláme nic. No asi tak. Tak, tady aspoň dáme ještě takhle. Já to ještě upravím, zakra ty oči, co to je. A proč má jedno křídlo větší než to druhé? Dobře, zvětšíme ho, není problém. Co to je za draka? Počkej, zkusíme ten oheň, není tam nějaký partikl ohně? Zkus to najít. Jo, podle mě, zkus to něco, zajízám. Nejvíc se zabít ten jeho, to jeho pozadí. Angry Villager. To je takové to, ne? Tohleto. Jo, tohle. A fakt tam není láva nebo fire nebo jak mu, jo, dej, jak je láva efekt, jak mu kapá od huby, jakoby ty... Jak to, jak je takhle, je. Láva, drip láva, ok. No, si to, no. A není tam takový ten oheň, přece musí být takový, jakoby, jak tam bývá takový ten oheň, že jo, ty partikly jenom toho. To podle mě někde bude. To je humus. To je humus. No, to je, no. Dobře, to je zajímavé. Já nevím, proč se nám tady ještě zároveň spavnula láva. Ty, ale víš, co jsme mohli ještě? Mohli jsme mu, nebo... No. To se to nějak buglo. My tady máme místo tý bílý, tady máme skeleton hlavy, bože! Ne, nemáme, já to nevidím, já to tam, vidím takhle. Já tam teda vidím, no, tak to bylo to jedno, tak přijde. Ach, to bylo. Já, co jsem to udělal. Teď tu hlavu nemám. Počkej, já co takhle mu dát, třeba místo té magenty, takhle jednu lávu. Aha. Ne! Dobře. Já tady dám tohle Angry Villagera. Počkat, jak to, že se ty zuby, teda respektive tohle dalo pryč? Hele, vypadá to dobře, jakoby. Jo, v pohodě. Doufám, že do té doby zmizí ta láva snad, jo. Takhle, a takhle, jo. Dobrý, láva je v hajzlu. Hej, to je dobrý, jo. Jo, je to v pohodě, jo. Dobrý. To by jsme mohli ještě být tak na... Čtvrtým. Čtvrté místo je dobře, já jsem chtěl říct pátý, ale dáme čtvrté místo. Mm-hmm. Uvidíme. Dejme čtvrté místo. Pojď. Ten drak. Aha, tak máme asi výherce. Asi jo, no. To je mega to popravdě, to je fakt mega. To je pěkné. To je teda, no. Dobře. Oproti tam tomu. Teprve jsme zrovna druhý! Jak úplně vidím ty pupy tam, ne? To je nějaký Batman, ne? A ta huba ne. A... Mně se to nelíbí, já dám pup, mně se fakt nelíbí. Já dám taky, no, jako nic moc, ale... Co je tohle? A taky vypadá špatně, dráček. Jo, vypadá zajímavě, no. Oká. Chtěl jsem dát good, ale ne oká. Jako nevím, proč to stavil takhle jakoby touhlo příčky. Právě jenom kvůli tomu jsem dal oká, no. To je zase nějaký Batman, ne? Nějaká sova. Ne, to dělanej, takže pup. Přesně tak. Dáme pupa. A co je tohle? Tak je pterodaktyl? Na fuk, či to je jako... Kamu pterodaktyl? Jak teďka, počkej, jak ti vyjde z huby ta rainbow? Tak víš co, jak to bylo čit, hej lol, tak vychází z té jeskyně, to je dobré. Hej, to je dobrý. Co mi páčí. Good. A tady ten rytíř na něj, ne? Jo, to je dobré. To se mi líbí. Oh. To je spíš jak nějaký spider, ne? Ty oči, no. Pojď na ty oči, to je spider. Kaž. A jo, no, to jo, ale jo, já mu, okej, snažil se chlapec. No, taky tak nějak, no. Oh. No. Zase Batman mi to přijde, prostě já nevím, jo. Já tam vidím prostě toho netopejra. A tak když se podíváš na to z celého úhlu, tak dám OK. Já jo, jak se to dalo. To je dinosaurus. Tak tohle je nějaká kačena zmutovaná. Super pup, kámo. To ne. To jo, no, jako tohle je fakt teda Ender Pig. Mu to vychází z nosu? Tak udělal. Mu to asi vychází z nosu. Je to možná, ale moc se mi to nejíbí, takže pup. Za to, že mu to vychází z nosu oka. Super pup. Asi tak nějak. To fakt nechápu, to, co má jakoby znamenat. Jde ale... fuk. Dobře.
To ještě větší super pup. To je ultra pup, mohli by být ultra pup. Jo, tak toto je opravdu nějaký to stůl. To tělo, kam, to je pak, jak říkáš, stůl, no. Co to je? Batman, další. Pikachu. Baby Entry Dragon, tak. Tak jenom pup za to. To je Pikachu, podle mě. No? Já to říkal! Pátý! Pátý, no, tak jako, a tohle to vyhrálo, jo? To bych neřekl ani teda v noci, teda. Dobře. Já jsem si myslel, že tam to první, to bylo úplně nádherný, ty jo. To jo, to se mi líbilo, to bylo fakt jako... dobře no. Tak jo, tohle. Já bych to asi pro dnešek ukončil, my vám děkujeme, že jste se koukli, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě dejte palec nahoru, po případě odběr, koukněte na Vendalyho kanál, kdo by neznal, tak ho máte v popisku videa a... Když tak máte i dopisu. Tak jo, a zase někdy si uvidíme u dalšího videa, ahoj. Čas! Yes.